metry před váprem. Sprejík, liga, těžká liga. Už ho jdou sprejovat. Míra Bosák vzadu. Bacha, teď už jde zdrav. Hele, to veterinář týmu. A jo. Tak fakt s ním předvedu. Nemůže asi. To je blízko asi, někdo za 5 metrů. To bych udělal víš jak ve FIFA, posunul bych to frajerovi napřed a ten levačkou kvéra. Levá by to měl kvérovat na zadní. Ty krávo. To jo. To jo, myslím, že zvyk, ty vole. Ale jo, Bude 5 metrů, ty vole. Ale doktore, tady ještě a ty pískat. Je to normální? Ale to jen to je dělat takhle, jako celkem dobře. Co? Jo, nebylo to špatně, kousek chyběl.